4, 3, 2, 1, go. Pravá 2, 1, za ní 50 a levá 3, probrzdí do pravé 5 pod most. Trojku probrzdí do pravé 5 pod most. Tady je trojka, probrzdí do pravé 5 pod most. Pětka pravá, tady je. A za ní váže pravá 3, 3, 2. 3, 3, 2. A můžem. Váže pravá 1, za ní váže levá 2, váže levá 3, 3. Dvojka levá, váže levá 3, 3 a za ní váže levá 3, 4 vynáší. Čtyřka vynáší, za ní 100. A držíme levá 3, 3. Váže pravá 3, 3 vynáší. Tady je levá 3, 3, za ní pravá 3, 3 vynáší na most. Tady je první 3, 3 za ní. Váže pravá 3, 3 vynáší na most. 3, 3 na most a za ní 40. A levá 2. 50. Pravá 1, za ní 50. A držíme. Pravá 3, 2 přes horizont. Váže pravá 2, 1, za ní 50. 3, 2, tady je. Váže pravá 1, za ní 50. Po 50 pravá 1, 2. Váže levá 2, 2, držíme pořád. A za levou 2, 2, levá 0. Uce dole značka vez, za ní 50. A pravá 1, 2. Po 50 pravá 1, 2. A potom už brzda, brzda 50 a pravá 4, 5. 4, 5. To je 1, 2. Tady je pravá 4, 5. 4, 5. Tady je pětka na konci, za ní 30, horizont 30. Levá 2 a váže levá 4, 5. Za dvojkou váže levá 4, 5. Tady je 4, 5. 4, 5. A váže pravá 4. Čtyřka pravá. Za ní váže pravá 3 vynáší na horizont středem a držíme. Horizont středem, za ní 200 rovnáme. A držíme to. Po 200 metrech levá 2 přes horizont, za ní 70. Po 70 levá 2, za ní 60. A levá 3, 3, 4. 3, 3, 4 odbočuje, čtyřka na konci vynáší. Pozor na čtyřku. Čtyřka, váže pravá 2, do levé 4, 5. 4, 5 levá, jo, tady je 4, 5. Pozor na pětku, za ní 40 a pravá 4, 5. 4, 5. Pětka na konci, tady dole, za ní 40. A levá 5, 6. 5, 6. Tady bude dole 5, 6. Šestka na konci, do pravé 4, 5, 6. Šestka na konci, do pravé 4, 5, 6. Šestka dole, pozor na ní a za ní můžem. Za šestkou váže levá 2 a váže další levá 2. Za ní 50. A pravá 1 do levé 5, 4. Jednička pravá do levé 5, 4. Pozor na pětku, jo? 5, 4. Váže pravá 4, 4. 4, 4, tady je, váže levá 4, 4. A za ní můžem, za levou 4, 4 váže levá 1, 40, a levá 1, 20 a pravá 4, 5, pozor vpravo beton. 4, 5 a pozor vpravo beton. Pozor na beton, za ní 20 a levá 5 za skálu. Pětka levá, tady je, za ní můžem 60 a pravá 3, 3. 3, 3, za ní 30 a levá 4, 3. Pozor, čtyřkou začíná, jo, levá 4, 3, za ní váže další levá 4, 3. 4, 3, tady je, do pravé 2, 1, můžem, 50 a pravá 3, 3 a za ní další 3, 4 a pozor, ve 4 na konci vpravo díra, 3 trojky a ve 4 na konci vpravo díra, za ní 30. A levá 3, váže levá 4, 3, 3, tady je trojka, váže levá 4, 3, 3 a za ní můžem, 50. Po 50 pravá 2, u zastávky držíme, za ní 50 a po 50 horizont 20 a levá 4, 5. 20 za horizontem levá 4, 5. Pětka na konci a za ní 100. Po 100 metrech pravá 3, 4, 3 klouže. 3, 4, 3 klouže, jo. Pozor, čtyřka uprostřed klouže. Do pravé 1, 2, 1, 2. Tak do levé 3, 2. 3, 2 levá a za ní 40 a pak už brzda, brzda, retardér, pravá 5 odbočuje. Pětka pravá odbočí a váže levá 5. Pozor na pětku levou, váže pravá 4, za ní 30 a most. Váže levá 4, 3, klouže vynáší, 4, 3 klouže vynáší. Pozor na to, váže pravá 3, 4, 2, 3, 4, 2. Pozor na čtyřku uprostřed. Dvojka, za ní 40 a držíme, pravá 2, váže levá 4, 3, pozor, tady je 4, 3. Za ní 50 a už jsme v cíli, levá 2, 3, 2. Dobrý.